Tepero, zdravíte Samka, já vás vítám u mého dalšího novera. Tak a z Robloxu dneska si je zahrajeme Murder Mystery a je to se mnou Ricky. Dobrý den, kutičky. Tak jo, Ricky, o čo jde v této hře? O čo jde v této hře? Přesně tak. No, ale když si jsme zase extrémně profesionálně... BAF! Ne, už mě nepřenásleduj! Teď už ne na to. Tak já budu počítat, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, už jdu. Mám tě. Teraz já, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, už jedu. Žál! Já jsem viděl, že jsi mi stal na hlave! Ježiš, to jsi si jinak nemohl, ty vole, ach jo. Ale já jsem viděl, že jsi mi stal na hlave, takže ještě čo chceš od mě? No, to by si jak asi nemohl, jako, ty vole, co jako... Tak jo. No jo. No čo si, Ricky? Ty jsi šerif. Tak ukáž zbraň potom. No tak kde si? Já tam musím najít. Co? To byla ale dlouhá hra, co? No tak jsem vyhrál, jo? Ty vole. Takže jsem ľudia vyhrál, bylo to ľahké. Takže jsem vyhrál. To, že jsem Murder odpojil, neznamená, že jsi nejlepší, jo? Jsi L, jo? Každý to ví. Ale mal jsem zbraň a přitom jsem vyhrál. Nebyl jsem preškrtnutý s krížikom. Ale ty jsi ho nezabil. No tak ale Murder bol... No tak dobře, tak považujem to, jo? Tak to považujem, že jsem nevyhrál, jo? No nevyhrál jsi. No dobré. Nevyhrál by si ani ve snu. A si spokojný. OK, jsem Murder! Ricky? Ricky? Já tady nejsem. Ale já jsem Murder. No, mě to je prdele. Jo? Já se ti úplně schovám. A schovám se ti tak, že mě vždycky najdeš, jo? Takže to je v pohodě. Že si tě nenajdu? Nenajdeš. No jo. Já jsem tě viděl, jak jsi zabil toho nuba. A já jsem zabil šerifa. Utíkám a nevím kam, tak jako kdybyš čo. Co mě jsi chcel? Zajímalo, kde jsi. Jo, zajímalo by tě, kde jsem? Hej, kde jsi? Ve slevárně. Jako v párovárně. Ty vole, ty jsi zabíjí nebo ty někdo sbírá koiny? Že tady někdo sbírá koiny, jo? Aha. Přitom jsem já, kdo to tady sbírá ty koiny. Shit, já musím
Pojď sem! Pojď sem! Yes! Je mrtvý? Takže jsi to počul, hej? Jo, takový to pleš. Fuj, to je nepříjemný. A, koň? Někdo sbírá. Já jsem zabil už zase šerifa, no super. Zdá, už jeho jsem zabil? Mám 59 sekund, aby jsem tě mohl už chytit. Ale určitě to jako vyhraješ. Vidíš nějaký sekundy nebo tak něco? 30 sekund, aby som ťa mohol, vieš čo. To je skvělý. To mě najdeš, kámo. Jako ešte som ťa vôbec nenašiel, ešte vôbec, jo? Koň, koň? 29 sekund! Hele, koňi. Takže mám... Jaký píček tady skákal? Mám 14 sekund do toho, aby som ťa mohol zabiť. Tady někdo skákal přes takový šatné, nebo co to je, sprcha nebo já nevím. Ty. Tak jo, pozabíjal som pár ľudí, ale to vôbec nevadí. Kámo, já jsem byl celou dobu ve sprše. Ve sprše, jo? Jo, prostě ve sprše. No jo, ale tak jsme vyhrali. Tak, takže murder vyhrál aj policajt, jo, jako šerif. Takže jsme obi dvaja vyhrali. Jak si banku? Kamo, to je tak nudě, když jsem furt innocent, vole, nebo incognito, nebo jak se to říká. Tak jo, dáme si poslednú hru, ano. Uf. Ale tak mě to nebaví víc furt innocent, vole. Čo si? Každopádně ty po druhý nebudeš murder, takže jako... Já jsem ale fakt murder, takže pojď sem. Kde jsi? Za tebou. Počul jsem píchnutí, takže zdrháme. Kamo, ty vole. Nechal tam mnou, že říkám. Já tě zabiju. Kamo, 100% murder. Ta holka. To je murder! Zdrhuji. Kamo, ještě kýši, můžeš, ale je po tobě, ne po mě. Ona vás zabila! Hele, nehovor mi tak, ale bol som murder a zabil som skoro všetkých, takže čo chceš? No, ale mne ne. Mne ne a zároveň som asi vydal 10 coinů. Budem ťa sledovať. Tady byla jedna holka, kam si mne nevidela, tak byla normálne slepá. He, Ricky, čo by si povedal, že by sme už ukončili video? Čo ty na to? No tak jo. Tak jo lidi, já doufám, že se vám video páčilo, pokud ano, zlejchajte like. Dnes to bylo se mnou Ricky. Ricky? No? Už se rozluč, ne? Nazdar, klidičky. Tak jo, a u dalšího videa, čus!